280. Slečno Fialová, děláte si legraci? Co? Proč? Jak to, že jste se nezeptala na zákaznickou kartu? Promiňte, už se to nestane. Vás neomlouvá pozdní hodina, na to se máte připravit. A jestli si myslíte, že vás nemůžu vyhodit, tak se hodně pletete. Co si o sobě myslíte? Že jste jediný člověk, který tady chce pracovat. Ale mě to tady hrozně nebaví. Nechci tady vůbec pracovat, chápeš? Takže ještě jednou se to bude opakovat a poletíte. Dveře se zavírají. Do prdele! Takový sračky, takový hnus! Co se to sakra děje, bože? Tak to prostě chodí. Je to přirozené, nezbytné. Cože? Tak to prostě chodí. Vše je v nejlepším pořádku. Jak v pořádku? Že se krade je v pořádku, že lidi přihlížejí si mu neštěstí a nic neudělají je v pořádku a že se člověk ani nemůže bránit, to ti přijde v pořádku? Člověk se může bránit, kdykoliv se mu zachce. Nikdo se nemůže bránit, protože jsou všichni ze všeho posraný. Ten muž byl úplně opilý, nevěděl o sobě. Jo, dobře, byl to vožrala. Fajn. Kdo vůbec si? Nesleduješ nebo co? Ne, jen si užívám večera. Fajn, tak co, kdyby ses dal odchod? Slečno Fialová, můžete mi říct, proč jste přišla dneska pozdě? A není to poprvé? Omlouvám se, včera jsem tady byla do noci. Navíc jsem zažila velmi nepříjemný... Ale
Podívejte se, váš soukromý život je váš problém. A ujišťuju vás, že mě vůbec, ale vůbec nezajímá. Podívejte se na sebe. Trošku se usmívejte. A upravte se. Bože, pomoc. Jak mě prosím tě zachraň. Protože tohle já už nevydržím. Zase voláte Boha, já jsem zase tady. Na co si to zase hraješ, prosím tě? Nejsi spíš trapnej? Hrát si na Boha zatímco miliony lidí trpí. Jejich životy stojí tak akorát za hovno. Já mám moc rád pomeranče. Tak si je sežer. Děkuju. Kdyby byl alespoň trochu Bůh, zařídí, ať mě pustí z tohohle bláznice. To by mohl. Slečno. Dvěstětřicet. Fialová, odpojte se a pro dnešek máte volno. Pane Bože, jak jsi to udělal? Jdu krmit holuby, než taky. Já nemám tašku. Počkej. Potřebuješ jí? Aspoň ti nebude kýži.
Co máš ráda? Co mám ráda? Mám ráda sny. Ráda spím. Taky mám ráda dobré jídlo. Ráda zpívám. A mám ráda vodu. Ráda plavu. Já miluju vodu. Jo? No, tak pojďme plavat. Jako teď? No jasně. Ale já tady nemám plavky. To nevadí. No to teda vadí. To nevadí. Vážně chceš jít plavat? No jasně. Tady je parádní skok. Adame. Adame. To nemyslíš vážně. To přece nemůžeš udělat. Adame, to je naprostá blbost. Myslíš? Jak se to chováš? Proč to děláš? Nemůžu si dělat, co chci, chápeš? Já totiž na rozdíl od tebe musím vydělávat peníze, abych mohla fungovat v tom našíleném světě. Musím se starat sama o sebe. Všem jsem ukradená. Tak něco jiného než pomeranče? Ne, jim jenom pomeranče. Vlastně mi pořád vrtá hlavou, jestli jsi neutekl z nějakého blázence. Nemáš nic, jenom tu svoji kameru. Kdo bych utekl z bláznice a přebyl ho do jiného? To nějaké možný to je. Jseš jako dítě. Jseš děsný. Vy se mě děláte už úplný hovna, slečno Fialová.
Víte, já mám dojem, jako kdybychom změnili pracovní dobu. Zákaznickou kartu jsme snad zrušili úplně. Jste vážně tak schopná položit úplně jednoduchou otázku? Co tady vlastně dělám? No to vážně nevím, protože dělat s odporem práci, která mě nebaví, je vážně na hlavu. Mám vysokou školu. To, že jsem tady, je jenom mojí neschopností jít v životě za tím, co opravdu chci. Adame? Sečno Fialová. Takovej hnus, do prdele, co se to děje? Kurva, proč se tohle musí dít mně, takovejhle hnus, pane bože? Tak to prostě chodí. Cože? Všechno je v nejlepším pořádku.